vás. Tak jak to vidíš, Holíku, teďka? Ne, já vidím tak ve dvou pohách. Uděláme to videoklipy. No a pak disko, rozjede se zábava, chápe? Prosím tě, Holíku, hlavně, ať tam nejsou žádné zahraniční věci, ať je to české. Neboj se nic, pojďte, bude to vymazlený.
Jedná se o kompilát písniček na jeden hudební motiv z kultovního filmu Kouř z kraje 90. let. Tento film natáčel můj spolužák z gymnázia Martin Duba. Tehdy to byl vysoký, urostlý, štíhlý kluk a my jsme mu říkali jednotka sexu, protože ten měl kteroukoliv holku, na kterou si ukázal. A já jsem si hrál na Indiány. Ale nestěžuji se. Mám přeci ZPA. Následuje další skladba od kapely Natural. Já na to mám. Mě zaujal její současný text, který se vyznačuje hlubokými myšlenkami a bohatým slovníkem. Ale co musím uznat, je artikulační schopnost Honzy Holého. Předtím se skláním, klobouk dolů. Následuje písnička od Jiřího Šmicra, Máte na to. Skutečně hluboký text. Půlný.
zase je tu večer a zase je tu mám. Takhle den po ní, to je nebezpečné. Stejně rok za rokem, stejně jak před rokem, všechno je napsáno. Večer a zas ráno. Řekněte prdel, řekněte A není ten tolik báječnej. Zatleskejme mu. Opravdu platinový závěr dnešního večera. Děkuji, přátelé. No to krásné, nádherné, krásné, ano, je to tak. Děkujeme Honzovi Holemu, děkujeme Klítovi. A tímto se s vámi loučí kapela Smart Band ve složení Aleš Mikula, solová kytara, Jirka Frýde, doprovodná kytara, Ondra Šír, basová kytara a Honza Béliš klapka ve dvojroli jako klapka i jako Yamaha. Pan bubeník. Děkujeme všem za vřelou účast na našem počinu a třeba někdy v budoucnu zase na viděnou, naslyšenou a na tanečnou. Hezký večer všem zetkákům a afriákům všem. Hezký večer. A ještě jeden potlesk pro našeho skvělého moderátora Mirek Černý! Děkuji. Až se stydí. Já už jsem si svoje hovno řekl. A nyní předávám mikrofon našemu disc jockeyovi. Děkuji, hezký večer.